Ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního videa ze série Factorio. A jak jsem minule slíbil, dneska si tady vyřešíme ten problém s tím, že tady vlastně máme nedostatek tuhého paliva. Když se podíváme, tak máme v logistickém systému úplně minimum. Za prvý, hodně nám pálí tady ty továrny dole, nebo ty palírny dole. A za druhé, tady máme prostě neustále plno lehkého oleje a těžký olej, který přepracováváme. Na to těžké palivo nemáme, takže my si dneska uděláme úplně jednu z nejjednodušších věcí, co jsme si mohli udělat. A to je to, že si zaprvé uděláme alespoň dvě tyhle ty věci na zpracovávání tuhého paliva z tohohle toho, tady z toho lehkého oleje. Možná, že tuhle tu část tady dole asi i rozbijeme, si myslím. Jo. Tuhle tu část tady dole úplně rozbijeme. A uděláme to tady vlevo, tady máme nějaké místo. Takže jdem se na to vrhnout. A musíme to tam nějakým způsobem dotáhnout těma rourama, trubkama. Tak. Tačky, jak to tady napájíme? To tady napájíme taky nějak z toho vnitřku, že jo? No. Jak je to tady vymyšlený? Uděláme tam nějakou, když tak, jo, to by asi šlo, když tak dáme o jednu vejš nebo o jednu níž. No počkej, že bych to udělal tady přímo o jednu níž vejš. I počkejte, teď já to můžu udělat přímo, a ne, nemůžu, tady vlastně vedu tadyhle ty trubky, jsem blbej. To nepůjde napojit tadyhle na tu, to je hloupost. Dobrý. Takže to dáme asi semhle. Tak. Tady tu jednu musíme ještě napojit. Tam s tím. Tak, už nám tam jde lehký olej. Tak, musíme si ještě připravit nějakou chemičku na to. Kolik máme chemiček? Jedno, takže si uděláme. To přemýšlím, jestli neuděláme. A jo, uděláme to takhle. Uděláme to úplně stejně, jak je to tady, ty čtyři. Tak jo, co si dáme na výzkum? Zkoumá to, neskoumá to, zkoumá to. A na výzkum bychom si potom určitě mohli dát tady tu energetickou zbroj. Určitě potom dáme, protože ta má údajně podle fanoušků víc slotů než ta modulární tady. Takže potom dáme tu energetickou zbroj 100 pro. Tak, chemičky by byly. A uděláme to teda teďkon úplně absolutně stejně jako té tamhle. Mohl bych to skopírovat, ale pro jistotu to uděláme znovu. Tady musíme nechat jedno místo volný, takže takhle. Takhle. Tak, teď musí být 1, 2, 3. My jsme brát 3. A takhle. Tak. Tady teďkon teda uděláme, no, aby tady šlo chodit. Aby tady šlo furt chodit, tak to uděláme asi takhle. Pak to udělám takhle a to máme dozadu, OK. Tady napojíme a samozřejmě si tam stoupnu, když tam prostě potřebuju to. Klasiše, že jo, u mě už. Tak, dáme tady určitě takhle nějaký ten sloup. Ten musíme umístit. Proč si vždycky stoupnu tam, kam to chci postavit, lidi? To už není normální tohle. Tak. Teď budeme potřebovat ještě nějaký ty rychlý podavače. Tak, dáme tady pasivně poskytovací truhly. A hlavně tady musíme udělat podmínku. Tady musíme udělat velmi důležitou věc a to je takovou podmínku. A uděláme to tady ještě trošičku jináč. Takhle. Uděláme tady jeden elektrický takový jako čerpadlo, motor. Ten je kde? Nevidím. Tady toto. Třeba na to jeden elektromotor, ty tady mám shodou koností hned mimo, tady jde kousíček. Tady. Tak
asi jich dám jenom pár, nebudu jich asi potřebovat víc, si myslím. Tak. A co tady vlastně dělám tohleto? Hned uvidíte. Kde samozřejmě já potřebuji, aby mi taky nedošel ropný plyn. Jo. A tady je problém v tom, že kdybych vypotřeboval všechen ten lehký olej na tady tohleto, jo, tak bych potom neměl ropný plyn a zastavila by se mi kompletně výroba. Takže my tady uděláme jednoduchou věc. My si tady vyrobíme tuhle tu malou pumpu. Tu tady takhle dáme. A co jí se napáje, takže jí dáme tady elektřinu. A hlavně, dá se to napojit výslovně takhle káblem. Šup. A napojíme to káblem sem. A o co teďkon tady jde? Jde tady o jednu věc, že my tady teďkon nastavíme podmínku, kdy ta pumpa bude fungovat. Že my budeme fungovat pouze, když tam bude třeba víc než, já nevím. Dáme tam třeba... Celý to má 2500, tak když tam bude víc než 500. Tak. Tady ještě teď nastavíme, co se tady má dělat. Takže my tady budeme dělat tuhé palivo z tohohle toho. Tak dáme si shift. Tak klik, klik, klik. A už to fičí z pohraničí. Tak, tady ještě nastavíme. Tohle, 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 tohle. A ještě si uděláme tady pár kabliků. A propojíme to tady. Tak, šup, šup, šup. A musíme jim ještě nastavit. Tady akorát dáme... Jo, počkej, tady to vlastně dělat nemusím, teď já jsem trumbera. Tady to dělat nemusím. Když tykom přemýšlím... Jo, tady to dělat nemusím, tady to bude fungovat furt. Prostě bude do zásoby to tuhý palivo. Tady to máme udělané tak, že tady ty dvě fungují jenom když je hodně oleje. Že tam víc jak 1000 tyhle ty dvě jenom fungují. Jo, a tyhle ty potom už... To, no, no. Přemýšlím, že to napojeme ještě asi i... O, kašlu na to. Tak, tohleto čerpadlo by teda mělo teď čerpat jak o život. Jo, vypadá to, že to jede. Tady to čepuje. Vytváří se nám tady ten, onen. Henten, bazmek, víte co? Tak. Tady dáme asi jenom tyhle ty normální moduly, nebo tady dále, ty extra rychlý asi. A možná, že tady bychom to taky mohli vyřešit, takže tady dáme jenom ty. Ej, tady to musím takhle vyměnit blbě, jo. Aby to nespotřebovávalo tak rychle ten olej. Potom tam když tak zase dám ty rychlý. Tak jo. No a druhá možnost ještě tak samozřejmě jak tady ušetřit tohleto tuhé palivo je to, že optimalizujeme výrobu elektřiny pomocí solárních panelů. Protože my opravdu máme solární pole tady obrovský, ale stále to nestačí. A když se tady vlastně podíváme na kterýkoliv sloup, tak tady máme nějakou výrobu a hrozně velkou spotřebu. Takže tohleto, když se podíváme, tak jede skoro na maximum. Jo, a to je špatně. Takže to my dneska napravíme. Jako úplně se nebudu zbavovat generátorů, protože ty generátory prostě musí fungovat i to, že jo. A teď právě začaly fungovat tyhle ty, oni ani nejsou nabitý, koukám ty. No. Tak asi jdem na to. Musíme myslet, kde uděláme nové solární pole. Tady nahoru se nám to prostě nevejde, takže asi budeme expandovat doprava. Kolik mám solárních panelů u sebe? Opravdě nic moc. Tady ještě nějaký máme, no jo, tady máme solárních panelů. Ježiši Kriste, tak moc zase ne. Jsem samozřejmě chtěl jenom pár staků. A generátorům tady chybí co?
generátorům tady chybí baterie. Tady se ani dostávají ty, jo. Jo, oni to z toho automaticky kradou, tyhle tisíčáci tady. Tak, generátorů pak uděláme taky pár, a to teď počká chvíli. Máme hotový výzkum a my teď se podíváme na tu energetickou zbroj 1. Budeme vyzkoumený hned, protože to nechce ani fialový lahvičky. Super. A kam teď teda budeme expandovat? Nahoru nebo doprava? Kde máme víc místa? Čistě teoreticky bychom mohli spíš asi, no, asi doprava budeme expandovat. Akorát tady budeme muset udělat roboporty na opravy, protože ty tady končí už. Takže vyrobíme si nějaký roboporty, aspoň dva. Budeme potřebovat nějaký repair boty. A opravný nástroje budeme potřebovat, máme jich hrozně málo u sebe vyrobených. Takže takhle. A já ještě skočím pro ty, pro korpusy na to, abych mohl vyrobit pár repair botů. Kolik jich vůbec v tom systému máme těch repair botů? Nebo construction botu, nebo jak oni se jmenují, stavební 70. Vyrobím aspoň 30, 15 a 15. A na to potřebuju... Tady někde mám, o, tohle, přesně tohle to potřebuju. To vlastně trvá nejdýl, než se vyrobí. Ty, mám jenom dva, jo! Co tady chybí? Zelený obvody, super. Přesně to trvá nejdýl, než se vyrobí, tak teď na to budu čekat, super. No nevadí, nevadí no. Co se dá dělat? Chvilku si počkáme. Oni tam těch repair botů někde určitě je pár prostě, který se můžou postrádat. A který tam potom přiletí, když bude potřeba. Tak jo. A právě máme pek kompletně ten blackout. To ještě panely ani nepadly na nulu. To je špatný tohle, to je špatný, moc špatný. Takže jo, jako první teda budeme muset poposunout tady kompletně všechny zdi. A můžeme si udělat tu zbroj 2. Aha, zbroj 2 můžeme udělat, až budeme mít moduly efektivity. Tak jdeme zkoumat moduly efektivity, to bude rychlý. Tak, teď přemýšlím, jak tady vymyslím. Asi zbourám ručně, protože repair boti to tam nechají ležet na zemi. Tak, musíme tady rychle odbourat a rychle postavit, než sem přiběhnou nějaký emzáci, ošklíváci. A možná bychom tady potom taky mohli udělat plamenometný věže taky. Tak, mě právě skončil tenhle ten nástroj do ruky. Tak. Kolik jich máme těch opravených nástrojů? Málo ještě. Málo, málo! Ať sem pak nemusím běhat. Tak. Rozbíjej. No a jsem zvědavý, co to udělá, když tady navýšíme počet těch traf, těch generátorů a počet těch solárních panelů, co to provede. Každopádně ve dne by bylo fajn, kdyby přestaly fungovat ty generátory na tou páru. Ty steam engine, kdyby nešly, bylo by úplně super. Ty, jestli teď tady naběhnou ty enemáci, ty emzáci, tak to bude sranda. Tak, připravím to tady na dvě řady, tři řady. Nevím, viděl bych to aspoň tři řady. Tak se tady vypočítáme. Uděláme si tady rozhodně jednu uličku. Raz, dva, tři, tak. Vypočítáme, jak tady udělat, jo. Jedna řada. Raz, dva, tři, druhá řada. Raz, dva, tři, třetí řada. Tady rozhodně uděláme jednoduchou věc, a to takovou, nebo jednu věc, a to takovou, že si tady prodloužíme tu zeď až tady za to železo. To železo tady chci potom používat. Časem možná i.
Když já to si můžeme potom prodloužit kdykoliv, takže 1, 2, 3, Ada, e-mail, pardon, 1, 2, 3, raz, 2, 3. Budeme to mít na 3 řady, bude to stačit? Prozatím bude muset. Půjdeme takhle nahoru. Vidím to tak, že budeme potřebovat ještě asi jeden heliport. Myslím, že mi ani nevídou ty. To je hrozný zvuk. Já jsem to říkal, že mi nevídou. I need more walls. To normálně věděl, že to nevíde, prostě ne. Třebuji zdi, popřineste mi je. Už letějí pro ty zdi, hurá, hurá, hurá. Já mezi tím vypnu ten e-mail teda takhle. Ten, co tady před chvílí takhle křičel na nás. A pustíme si tady samozřejmě další výzkum. Ten už byl fialový, jo. Ježiši Kriste. Sníží energetickou spotřebu zařízení. Největší možné snížení jen na 20%. To je dobrý, ale já mám takový jediný dojem, že to ale... Že to ale spotřebovávalo elektřinu, ne? Víc. Nebo rychlost to snižovalo, nebo něco takového. Ne, jenom energetická spotřeba. Tak tyhle snižovaly rychlost, no jasně. Tak, máme zdi už. Máme zdi. A ještě si z toho vykraftíme brány. Kde jsou ty brány? Tady. Tak jo. Jdem tam dostavět, jdem tam postavit obranu hlavně. Kolik máme laserových věží? To by mohlo stačit. Ty plamenometny tam potom dovedeme časem. Tak jo. Tady budeme potřebovat, tady bude ten, ta ulička. Tak tady si uděláme určitě bránu. Jedna, dva, tři, čtyři, do toho bych se mohl trefit a radši pět. Jsem chtěl říct, do toho bych se mohl trefit tankem. Tak jo, budeme určitě potřebovat i víc tady těch velkých sloupů. A musíme ty kontra vymyslet, kam dáme heliporty, aby se to napojilo. Kam se hodily ty heliporty zase neřádi? Tamhle jsou. Já bych ten heliport prostě tady hodil takhle místo toho jednoho panelu vždycky asi. A tam by bylo dobré ještě, kdybych mu tam dal bednu, aby to dodržovalo ty opravné nástroje, no. Tady vlastně bude ta ulička, tady nemůžu dát ten heliport. Tady bude to, takže to bude... Tady bude ten heliport. Tak, teď by bylo dobré, kdyby se napojilo na všechny tři. A to vyjde. Určitě jo. Takže jedna, dva, tři, takže takhle by to mělo být, si myslím. Tak a tady by se to napojilo na ten nad tím. Takže to potřebujeme nejvíc takhle, aby to bylo nějak tady v tom pádě. OK. Dáme jim ještě tykon jenom na chviličku napájení těm heliportům. A na chviličku, myslím opravdu jenom na chviličku, protože za chvilku tady bude napájení postavený díky tady těm sičákům. A už nám sem hlavně tykon budou lítat i suroviny. Proto jsem to vlastně dělal. Tady už vidíte, že už nám sem letějí surovinky jak nic. A tykon tady vezmu knížku blueprintů. Už jsem vyrobil těch pump víc. No, nevím. Tak, kde máme tu knížku blueprintů? Tady máme knížku blueprintů. A dáme si ji teďkon tady na lištu. Tak, budeme potřebovat spoustu tady těch věcí. Tady nějaký ještě mám, takže dáme semhle takhle.
A když říkám spoustu, tak fakt spoustu. A budeme potřebovat hodně moc solárních panelů, takže si takhle dáme semhle takhle do těch poskytovacích slotů pro ty roboty. Tak, ještě budeme potřebovat víc těhle, si myslím. Tak, jako první si asi vyřešíme teda obranu proti sičákům, emzákům, ošklivým. No tak. Tak já tam teďko nevidím ten kábel, ale. Tak, tak uděláme takhle takovou trasu okolo dolů. Držím a běžím jenom, jo. No, takhle krásně funguje, když jenom držíte a běžíte, tak to staví na tu nejdelší rozteč, ty sloupy. A tady teďkon... Tady dáme ten obyčejný, tady vlastně bude už věž jenom čekat. Dáme ty věže tady. Jasně, to jsem přesně chtěl tady postavit, pohoda. Tak, tady na rožku radši dáme takhle dvě. A... Asi možná si tady uděláme i takhle asi bránu. Tak, teď potřebuju, kde se budou ty věže překrývat. Že víceméně ke každému tomu sloupu postavím jednu laserovou. Oni se tak budou krásně překrývat i. Pak tam ještě dáme z druhé strany, bude asi možná i potom ta plamenometná, jestli se na to někdy dostaneme. Tak, tady to uděláme trošičku jináč. Aby to tady nějak líp vypadalo, tak to tady vymyslím nějak. Tady bude takový jako trošku jinačí rozestup. Tak, OK. Tady máme takže další obranu semhle. A teďkon uvidíte něco, co jste ještě neviděli. Zaprý sem teda dáme ty opravné nástroje. Ještě si nějaký teda přikraftím, a těch tam je opravdu jako dost. Ať se o to pak nemusím opravdu starat. Ještě jednou řeknu opravdu, tak mě asi trefí opravdu. Já teda doufám, že ke mně tykon přiletějí ty construction boti. Ale, tady mám připravený blueprint právě na ten, na to, co nomé stavíme tady. A my jdeme na to. Tady koukám, že jsou nějaký špatný věci, co tady nepatří. Budu muset občas asi něco vyčistit. Tak jo, hele. 1, 2, 3. Tak. Letí construction boti už. Vypadá, že tady letí construction boti. A jak on koukejte, beru si to ode mě tady z těch slotů a začnu to tady skládat. Tak, v tu chvíli, kdy to tady poskládají, tohleto těch 3x3, tak se tady uděláme ještě jeden blueprint. A ten bych předpokládám, jsou tady prázdný blueprinty v tom, jo, jsou. Tak, ještě jeden tady chybí. Možná bude rychlejší, když je tam plejstu sám, co? Tak, teďkon si tady takhle vezmu ten prázdný blueprint. A tohle to si takhle celý označím. A samozřejmě teďkon to tady dáme uložit. Tak, jak je to s tím heliportem? Ten heliport zabírá nějak moc místa, ne? Tak, zničíme tady ty stromy. Ten heliport opravdu zabírá tak moc místa. Já měl za to, že ten heliport je taky 3x3, jak ty panely. Ten heliport je fakt větší, jo. Fakt, že jo, on je 4x4. To mi trošku kříží pány, ale nevadí. Budem pokračovat v tom, co jsme tady začali. Tak, takhle uhneme.
Už to nejde kliknout. Tak, musíme přes shift, protože tam samozřejmě vadí ten heliport. Tak. Jo, když tam vadí heliport, musíte přes shift, jo, když byste to jako nemělo postavit. Tak, a tady mi to krásně vyšlo. Vyšlo. Tak jo. Budeme to tady mít super připravený, hele lidi. A teď konečně musíme teda udělat generátory na druhé straně. Když bych tak, taky mělo bych tam být už pár připravíno. Tak jo, docházejí nám solární panely, takže tady doplníme. A sloupy ještě přikraftíme. Šup tam s nima. Podívejte se, jak to krásně jede. 260 objektů ještě chybí. Hm. Pěkný, pěkný. Tak, ty tady přes to neprojdu, takže to musím pěkně oběhnout, hezký. Hezký to pěkně oběhnout, super. Tak, tady ty sloupy dáme sem. A já ještě teda doběhnu pro ty soláry, protože těch opravdu bude málo. Slíbí, jak si ty materiály berou ode mě a staví z toho prostě. To je úplně nejvíc boží. Tak, já hlavně doufám, že se tam ještě vytvořilo dost těch baterek. Tak, solárů tady máme víc než dost, pohoda. A baterek tady máme 38, že se nějaký vytvářejí, nevytvářejí, protože tady není dost materiálu, šup tam s tím. Tak, tady to nahážem do odpadních sloupů, ať si to můžou ode mě brát, necháme je to dostavět. A už tady vlastně klidně můžu stát a nikam chodit nemusím. Tak, baterky jsou asi prázdný, to je super. Tak, jinak tady toto přijde zastavět, tady už jsem začal s tím zastavováním, protože jde hrozně moc kamene, jo. Přijdu tady všude udělat tyhle ty baterky. Myslím, že už tady taky mám blueprint na to, nemám? Jo, jo, mám. Tak, ještě tady doplníme bateričky. Kra, mohly by tam být trošku rychlejší moduly, co? No, vlastně nezbázní, tu chvilku. Tak, dáme tady samozřejmě víc baterek, aby ty baterky vydržely díl, že jo, to je jasný. Tak, tady to takhle odpojíme a uděláme tam tohle. Tady přesuneme ten plán sem, tak. Ačkej, jak to, že se nepřesunul ten plán? Moulo. Já, tam se musí kliknout, jasný. Tak, teď si nejsem jistý, jestli tady teda uděláme takhle hloupě, nebo ne. Ale zaprý to teda musíme dát do těch poskytovacích slotů. Aby to fungovalo, že jo, to je jasný. Tak, a necháme to opět postavit, sičáky moje. Podívejte se, jak to jede. Už to fičí. No, tady to krásně vyjde až dolů. Pohoda. Tak, tenhle ten sloup asi můžeme dát možná i pryč, bych řekl. A tady to vyjde k tomu heliportu. Nevíde, nevíde. No. A, našli nám materiály. Určitě dáme další tady. Přikraftíme. Nebo máme přikraftíno a tady jenom dodáme, tak. My to hned ode mě si části vezmou. A já myslím, že teď už to bude lepší, ne? Už jsou nabitý, hele, to bylo nabitý během chviličky. Pojďte si, jakou máme výrobu, jakou máme spotřebu. Haha, to je super. Teďkom by teda mělo jet úplně přes den by měly být, jo hele, už to jede jenom na soláry přes den. Takže bude přes den o dost víc toho tuhýho paliva. A to byl cíl dnešního videa, já vám děkuji za to, že jste se dívali na dnešní video.
A už točíme půl hodinky, pokračování určitě příště, mějte se fajnově a budu se na vás těšit u dalšího dílu z Darec.